nudná, aby si dala facku, jo? No jasně, spíš se probrala. Vezmeš se mě? Jasně, jo. Jasně, že si tě vezmu, jo? Ten dům vyhořel do základu, že jo? Ne. Napíš se od sta. Ty jim to nenapadlo, děkuju. Děkuju. Počkej, to nedělej, tatínku, teď to bude strašně bolet. Díky, jsi vybral trest? Pásek. Přestaň mňaukat! Mňau! Tohle stop. Prosím tě, ber jako metaforu, jakože bych si přála, abys byl neplodný a už nikdy nepřived na svět dítě. No to je přece láska. Starat se o druhého, kterému není dobře. Kdy přijede ta sanitka? Stále jste mi nedala adresu. Nadechnout a fouknout.